tohleto výběrové řízení mělo probíhat podle naší směrnice a bohužel neproběhlo, protože nebylo zveřejněno na úřednické webových stránkách. Protože předpokládaná hodnota zakázky byla 700 000 korun, takže to spadá jako veřejná zakázka malého rozsahu 3. kategorie a my jsme na to dělali výzvu. A když se podíváte do té směrnice, tak v článku 6, kde se popisuje, co je výzva k podání nabídek, tak v bodě 6.1 se píše: je-li v rámci zadávání veřejné zakázky malého rozsahu zpracovávána výzva, a výzva byla zpracována, byla s námi odsouhlasena, tak je tam seznam, co ta výzva má obsahovat. A v bodě 6.2 se píše: znění výzvy dle této směrnice se zveřejní na úřední desce a na webových stránkách obce. A toto nenastalo. A my jako obec jsme porušili svůj vlastní zákon, svůj vlastní směrnici číslo 1 pro zadávání veřejných zakázek. Je to dost nepříjemná situace, protože samozřejmě ta směrnice je zásadně určující, jak se mají zakázky podávat a jak má vypadat celý ten proces toho výběrového řízení. Takže, protože to bohužel nastalo, tak já jenom vás chci informovat, že nemohu jednoznačně hlasovat pro v podstatě toho zhotovitele, protože tím bych v podstatě posvětil, že jsme protizákonně jednali vlastně správně. My jsme soutěžili nabídková cena za 193 907 korun. Ne. Ve výzvě je napsaná předpokládaná cena 700 000 korun a to je určující pro to, do které kategorie to spadne. Prostě to tak je. To si tady přečtěte, že prostě očekávaná cena se dělá bez DPH, uvádí se v zakázce a tak dále. Pane Žulku, já se vás zeptám, teď trošičku odbočím a vrátím se možná o jedno nebo o dvě zastupitelstva zpět. Vy jste nám říkal jednou, že tady tato zakázka na veřejné osvětlení musí být jako soutěžena en bloc jako jedna. Prosím vás, vy jste říkal, že se dotážete, odkázal jste na ministerstvo vnitra a tehdy jste nám zhodil celý bod ze schůze, že je to špatně. Ne ministerstvo vnitra, ministerstvo pro místní rozvoj. Ministerstvo pro místní rozvoj je garantem zákona o veřejných Takže zakázkách. prosím vás, jak to tenkrát dopadlo? Dopadlo to tak, že odpověděli velmi šalmounsky, v jedné větě řekli něco a v druhé větě si odporovali. Takže já jsem to neřešil, protože jsme to rozhodili na samostatné zakázky, takže dál jsem se tomu nevěnoval a čekal jsem, jestli se k tomu bude chtít vyjádřit ÚOHS nebo nebude. Jo? Už jsem to prostě nechal na nich. Že já ze své pozice jsem udělal všechno asi, co jsem mohl. Ale to nesouvisí s tímhletím. My jsme tady měli a schválili jsme výzvu na poskytovatele úvěru, kde se prostě píše, že se tam ve výzvě uvede předpokládaná hodnota veřejné zakázky a ta je určující, v které ta kategorie to je. A protože jsme na to schvalovali tedy výzvu, tak je prostě tady platí ten článek 6, že je-li v rámci zadávání veřejné zakázky zpracovávána výzva, což skutečně byla, tak pak musí mít tyhle náležitosti. A ty prostě neměla. Já bych tady odpověděl asi tímto způsobem. Když jsme s firmou Styl projektu zavírali smlouvu, tak součástí této smlouvy bylo předání této směrnice, že budou jako i respektovat a s ní se řídit, což oni doposud dělají a říkají zcela něco jiného, co říká pan Žurek. Já jsem s touto firmou podepsal smlouvu a já jako věřím, že oni nám garantují dobrý průběh tohoto výběrového řízení. Pokud by tomu tak nebylo, samozřejmě, že se ohradím, že firma nás špatně v této věci reprezentovala. Mě by jenom zajímalo, jak firma Styl projekt dokáže zařídit vyvěšení těch podkladů na úřední desce. To je záležitost obce. Jo, a my tady kolega Žurek chtěl taky naznačit, že bude hlasovat proti, protože nejsme schopni řídit se pravidly, které jsme si sami vytvořili.
Styl projekt nám to administruje a mám zkušenosti, že pokud v rámci té administrace je něco potřebné, okamžitě nás oslovují a v té věci konáme. Nikdo nás neoslovil a já jsem i na tohle padla řeč, nebylo to potřebné, tak jsem byl informován. Pojď všechno. A máme to písemně od nich. Rozumíte, tohle je problém, že když přijde auditor, tak první skočí po tomhletom. Je to naše směrnice, tady jsou pravidla hry a nebylo to ven vyvěšeno. To znamená, dozvěděli se to jenom ty 3 uchazeči, ostatní se neměli šanci to dozvědět. Říká se tomu netransparentní výběrové řízení. Pokud to skill projekt vezme na sebe, že od vás dostal směrnici a vy máte podepsáno, že jste jim tu směrnici dal, že v té smlouvě je jasně napsáno, že se budou řídit, že my jako obec jim to musíme dodat. Jo? To znamená, to je základní moment. Pokud máme podepsáno, že jsme jim to předali a oni se tím neřídili, tak pak samozřejmě veškeré záležitosti budou za nimi. Jo? Ale teďka je otázka prostě, jestli to, že se to má nebo nemá vyvěsit, jestli byla jenom ústní informace, nebo jestli proběhla dokladatelná písemná komunikace. Já prostě podle toho, jak si čtu směrnici, tak je to špatně. Dobře. K tomu, prosím vás, ty banky, které by přicházely v úvahu, které se potýkaly tou netransparentnosti, jak to vidíte, nedostali ty informací, oni pročítají stránky obcí a chodí se dívat na vývěsy, aby zjistili, že je někde nějaká možnost podat úvěr. A myslím, že ne. Ano, na to jsou softwary, které si koupíte, který vám roboti, který vám projíždějí všechny obecní stránky a házejí vám podle kritérií, které když si zvolíte, vám hází nabídky do toho. To myslím si, že kdo dělá ve firmách, to běžně zná. A tady tyhle roboty jsou schopni si prohlídnout i vyvěšené výzvy. Jistě, samozřejmě. Takže si myslím, že tady nedošlo k tomu, že by ty banky se k tomu nedostaly. Ale ona výzva nebyla vyvěšena. Jedna z těch možností výzva byla vyvěšena. Kde byla vyvěšena? Nebyla žádná výzva vyvěšena. Ne, byly osloveny 3 banky. Já jsem dneska od pana starosty dostal, že jsem si to vyžádal a pan starosta mě napsal, že tyto 3 zakázky nebyly nikdy vyvěšeny. Takže nebyly vyvěšeny, je to oznamovací věta. Ano. Nebyly vyvěšeny. Takže ty roboti můžou projíždět cokoliv, ale když to nikde na webu nevisí, tak to nikde nenajdou. Tak, slyšeli jsme tady připomínku pana Čurka. Já jsem na něj odpověděl, říkám, že nám to administruje firma Styl projekt Přerov. Byla jí předána směrnice zadávání veřejných zakázek. Oni tuto směrnici se mají, řídí a pro nás toto výběrové řízení udělají. To všechno. Já se zeptám jinak, z principu, jako tady se bavíme jenom jako o slovíčkaření, protože tady nejde o to, jako vybrat nejlepší nabídku. Tady jde všechno jako negovat a zhodit ze stolu nebo říct, je to špatně. Už se nebudu vracet k tomu, co bylo před tím, na co jsem se vás ptal. Znovu opakuju, že firma to vysoutěžila a nabídka je velice, z mého pohledu, zajímavá, dobrá. Co brání tomu, že je problém? Ano, vy říkáte, že to je v rozporu, já říkám, že nám to dělá jako firma, která nám to garantuje. Toť asi všechno. To je hrozně jednoduché, když se podíváte do té směrnice, předpokládám, že ji někde po ruce máte, tak v bodě 1.3 je napsáno, že obec a tak dále musí vždy dodržovat zásady uvedené ustanovením paragrafu 6 zákona, to znamená zásady transparentnosti, rovného zacházení a zákazu diskriminace. To znamená, že jestliže veřejnou zakázku, která má potenciální hodnotu 700 000, dáte jenom 3 uchazečům a nepověsí se na web obce, tak je to netransparentní ta zakázka. Takže já do toho nelípám, já vám jenom cituji zákon. Dobře. Tak, jsou další připomínky tady k tomuto? Dotazy? Nejsou? No, já bych se zeptal. V případě, že to teďka odhlasujeme tak, jak to bylo připraveno, tak lze předpokládat, že to pan Žurek napadne. Není už pravda.
Tak, jak jsem říkal, já vám to napřed řeknu, kde porušujete zákon, kdy vy mě přehlasujete demokratickou většinou, já to respektuji, ale nikdo neříká, nikdo negarantuje, že ta demokratická většina má právně správný názor. Tak to opakuju pořád. Takže to napadnete. Takže prostě požádám třetí stranu, aby prostě se na to podívala. Já se s vámi nechci hádat, prostě já vám to nabízím, dávám tady na střídek nose, co se udělalo špatně. Myslím si, že už jste se mohli přesvědčit xkrát, že to prostě tak dopadne. To nestačí, když je to jenom o tom profilu zadavatele, jako, že to všechno bylo. Ale my se bavíme o úvěru, my se nebavíme o zhotoviteli. Zhotovitel za 10 milionů je na profilu zadavatele. My se bavíme o úvěru. Jo? Takže tady jde o to, že my si stanovíme nějaké pravidla a sami nejsme schopni se nima řídit. Celý. Jestliže firma Steel Projects tady udělala chybu, tak je otázka, jestli, když nás teďka netlačí čas, jestli to neskopakovat. Protože mít to s chybou a s následnou obstrukcí pana Žvorka je s tím ta práce stejně. Takže to je teďka na zvážení, jak tady sedíme, jestli to chceme absolvovat nebo ne. To je rozumný nápad, protože ve chvíli, kdy my to výběrové řízení zrušíme, jakože my ho sami zrušit můžeme, tak protože jsme ještě nikomu neposlali vyrozumění, což je důležitý moment, jak když to pošleme, tak už to těžko budeme rušit a můžeme ho vyhlásit zimou. Kratičká konzultace, zeptám se. No, dobrý den. Takže Steel projekt mě ujišťuje, že to je zakázka do 200 000, že to je tady nabízená cena bez DPH a tudíž nepodléhá to směrnici o zadávání veřejných zakázek, kterou si obec vystavila, tak to mě to vysvětlili, takže já jsem se vám to snažil taky vysvětlit, vy máte jiný názor. V pořádku, já ho respektuji. Můžu prosím vědět, ve chvíli, kdy se vyhlašuje ta výzva, jak víme, že to bude zakázka za 200 000? V té výzvě je napsána předpokládaná hodnota 700 000 korun. Vemte si tu výzvu, podívejte se na to. Tak, přečtěme návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje nejvýhodnější nabídku poskytovatele úvěru na výstavbu veřejného osvětlení v obci Kostelec u Holešova od Komerční banky AS se sídlem na Příkopě 33, číslo popisné 969 114 07 Praha 1, identifikační číslo 453 17 054. Pověřuje starostu obce jednáním s vítězným uchazečem. Kdo souhlasíte s tímto návrhem na usnesení, zvedněte ruku. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo je proti? 1. Kdo se zdržel hlasování? 3. Děkuji.